Hello, dneska teďkon zase jsem, jako před chvílí jsem udělala haul a teď budu dělat takový jako maliličkej vlogísek, jo? Ahoj. Naše herečka. Takže děkuji. Takže tohle. Chobotnice. Nemá to být chobotnice. Jo? To tam není úplně tutoriál, protože nevím, jak to vysvětlit, jo? Prostě, chápete. Tady už to mám jako tak trošku udělaný. Ale prostě to, s čím děláš ty, tak uděláš takhle a dáš to jako naproti. Ano? Naproti. Pak to druhý, co je jako to prostě druhý, tak dáš naproti toho taky. Pak vezmeš tu, která je jako takhle, jo? A dáš to do toho dál od toho. Pak tu druhou. To dáš taky do toho, co je dál od toho. Máš tohle. Vypadá to trošku jako srdíčko. Hodím. Tak, zatáhnu za ty, který mají ty obloučky. Tak a prostě to pak upevníte a co nejvíc, co můžete a prostě tohle je to mega aesthetic glamour slay. Pěkný. Počkat, já to zkusím zaostřit. Jo, tady. To je prostě glamour. Nádherný. A co s ním pak budeš dělat? Dám si to na tašku. No tak, dnešní malinký vlogísek hotové. Bye bye. Bye bye.